novou? Jo. Tak mi to udělá ta židle. Když mi to dělá ta židle, tak si vím, že nám to udělá ta černá židle. Jo, dobré. Tak jako nevím, jak ji vysvětlíš díry v koberci. Že no. Ty to chceš ještě kuřit? Jo. Kde je ta princesa? Ještě kam odletěla? Já nevím, ej. Jo, všechno Tady je nové to letecký den asi, hej. Jedem, Kači, pojď. Manžle. Asi vám jdu pomoct. Jak jsem dostala do ruky ten ohlík, ne? Omaje. Hej, mi smrdí ruce úplně od toho. Co to je za sračku? Čím to čistíme? Hej holky, do prdele, jsem vám to zapomněla říct. Budete mít holky to. Co? Pičilo. Co? To se musí v rukavičky, komu taky Do rukavičky? prdele! Ježiš, to je nervy. Co to je za sračku? To je takový ravina, že? Ravina, vole. Mě to svědí. Mě to pálí, já to mám záděl, kurva. No, paráda. Taky na ruce, ale. To bude mít ještě dlouho. Hej, ty vole, ty si děláte prdele. Tak nemůžete si to, holky, to vám nezmizí, já si to včera tak tačím jedno. To vám nezmizí. Děláš si srandu? Ne, Mám jako nádor život. ne, vole, to ti do zítřka zmizne. Jo, mám flečky. Flešky. Hej, holky, my jsme Ne. nechtu. Au. No super, Rukavice si berte a jdem tu čistě. Rukavice, kde je nemáte? Nemáte? Vlastně ne. Tak Hej, něco. holky, to štípe. Jedem, no. Dobré. No, už jste toho viděli dost, dobré, my jdem asi to něco dělat. Asi. Jakože možná něco dělat. Děvko sáčkou? To je tohle. Jediný ptáček je v Hej, klíně. to napadla. Prosím, čady teďka tady. Tak to nás napadlo, ale první to povolila, jako. Oh, walking disaster. No, se nám něco povedlo. Mě to štípe ty ruce.